Yo, ball. Hello, ball. Přes strom, ty vole, jsem ho neviděl. To bys, Pavlo, vole, 20 km od tebe, aby buchlo, vole. Jo, no. Jo, si teď nikde na... Teď někde, vole, ve městě, vole, co my jsme, tím, co my jsme tady, tak někde ve městě teďkon, vole, jede nákladák a čelně se srazil s autem nějakým civilem, vole, a najednou to vybouchlo, my jsme přišli od 12 tisíc, vole. Jo, no. To utopí. Neutopí. A, ty vole. Vykoupe. Me. Ale tu krev stejně neumíš se, Pavle, na tom předku. Ale a, dobře. Ale spíš mě fascinují ty všichni. Jedem! Jedem! Proč to nejde, kurva? Všimněte si těch flíčků, vole, za těma leznotýlový straně, to je když se, vole, když se, vole, to nevydržíš, vole. Že se pak, to, že to nemá kolečka na střeče. Já si, vole, ježiš, to je také OP auto. Pojď, jám přímo na loď. Tak to jsem posral. Jída. O, Peťo, ty vyskáš. Dobře, Peťo, vole. Dobře, Peťo, no. Ty vyskáš hlavně, vole. Super. Umřel? Jo, to je kus vola.